milé kolegyně a milí kolegové, máme tady 17. hodinu a já si dovolím ten náš webinář zahájit. Předpokládám, že další účastníci se budou postupně přihlašovat. Vítám vás na webináři, jehož tématem jsou konkrétní typy pro synchronní e-learning při výuce českého jazyka. Ukážeme si některé možnosti, jak aktivizovat žáky při výuce formou videokonference, a to ve všech třech složkách našeho předmětu. To, jestli se podaří tyto prostředky účelně do výuky zařadit, samozřejmě záleží i na tom, v jakých třídách a s jakými žáky budete pracovat. Určitě mi dáte za pravdu, že to, co funguje v jedné třídě, v jiné třídě třeba paralelní selhává. Budu ukazovat takové techniky a takové postupy z práce s využitím technologií, které je pak možné využívat i při běžné standardní výuce. Na začátek několik doporučení. Je dobré zvážit počet žáků a tomu přizpůsobit využití určitých technologií. Když jsem se dověděla, kolik se vás přihlásilo na tento webinář, byla jsem samozřejmě velmi potěšena, že je o téma zájem. Na druhé straně ale mě to limituje v tom, co mohu v takovém počtu účastníků demonstrovat tak, že si to vyzkoušíte na vlastní kůži a co vám ukážu jenom jako možný výsledek takové práce. Pokud dojde v průběhu toho našeho webináře k nějakým technickým problémům, buďte prosím shovívaví. Není možné, aby se při demonstraci nějakých technologií nikdy nic nestalo. Především si myslím, že je dobré promyslet aktivizaci žáků, aby naše výuka nebyla jenom mluvící hlava. Je třeba promyslet také to, jak budeme poskytovat žákům zpětnou vazbu, jak budeme střídat aktivity. Nebojme se ani skupinové práce. Ale ne za každou cenu. Vyzkoušejme, jak v jednotlivých třídách funguje. To, že se překvapivě dobře do online výuky zapojují žáci, kteří se při standardní výuce příliš nezapojí, to už se ví, ale možná zjistíte určité změny i při skupinové online výuce. Myslím, že je velmi potřebné propojovat aktivity žáků během synchronní výuky s aktivitami, které pak probíhají asynchronně, například v Google učebně. A tuto určitou provázanost mějme prosím také na mysli. Já jsem si jako první ukázku připravila pro vás možnosti zapojení žáků při interpretaci básně. Zvolila jsem metodu, kterou uvádí moje kolegyně docentka Ladislava Lederbuchová v druhém díle publikace Didaktická interpretace uměleckého textu jako metoda literární výchovy na občanské a střední škole. Nejprve je dobré seznámit samozřejmě žáka s tou básní. Měla jsem na mysli, že vám pustím profesionální recitaci, ale pak jsem se rozhodla, že tu báseň zarecituju sama, i když nebude profesionálně odvedená. Protože si myslím, že často je důležité, aby žáci třeba slyšeli i toho učitele. Takže mi dovolte tuto báseň nejprve přednést. Josef Kainar, stříhali dohola malého chlapečka. Stříhali dohola malého chlapečka, kadeře padaly k zemi a zmírali. Kadeře padaly jak růže do hrobu. Železná židle se otáčela. Šedaví pánové v zrcadlech kolem stěn jenom se dívali. Jenom se dívali, že už je chlapeček chycen a obelstěn v té bílé zástěře kolem krku. Jeden z nich, kulhavý učitel na čelo, zasmál se nahlas a všichni se pohnuli. Zasmál se nahlas a ono to zaznělo jako kus masa, když pleskne o zem. Francouzská výprava v 1835 vešla do katakomb křesťanské sektičky. Smích ze tmy do tmy a podmrtvý jazyk zpět. Je vždy kus masa, jež pleskne o zem. Učeň se dívá na malého chlapečka, jak malé zvíře se dívává na jiné.
ještě nechytit a rvát si z cizího. A už přece. Ráno si staví svou růžovou bandasku na malá kamínka, na vinskách cípáčka. A proto učňovi všelijaké myšlenky jsou vždycky stranou a trochu vlažné. Toužení svědící jak uhry pod mídlem, toužení svědící po malé šatnářce, se dává v kavárně pod svými kabáty jako pod mladými oběšenci. Stříhali dohola malého chlapečka. Dívat se na sebe, nesmět se pohnouti. Nesmět se pohnouti na židli z železa. Už mu to začalo. První aktivitou pro žáky je vyjádřit pocity z básně Citoslovce. Když to děláte v běžné výuce, tak je to prováděno frontální metodou, dialogem s žáky. V té synchronní online výuce je možné použít slovní mrak, a to v aplikaci Mentimeter. Když se podíváte, máte tam odkaz na tuto aplikaci a to, co vidíte ve slovním mraku napsané větším písmem, to znamená, že takové citoslovce odeslalo více žáků. Jak vidíte, ne všichni žáci užijí citoslovce. Někdo třeba napíše i podstatné jméno, ale v této fázi jdeme po prožitcích vyjádření emocí a právě tímto slovním druhem. Ten druhý krok takovéto interpretace je úkol, jak je vám vyjádřete pocit z básně barvou. Samozřejmě, že tady to opět vyžaduje nějakou další práci s těmi žáky, mohou vyjádřit to různými barvami a je třeba o tom nějakým způsobem mluvit. Já bych byla ráda, kdybychom si teď mohli vyzkoušet následující aktivitu. Já jsem pro vás tenhle ten úkol jeden připravila. Já vám dám do chatu teď odkaz na stránku právě tadyhle té aplikace a budu chtít to, co by byla následující aktivita pro žáky, napsat jedno slovo, kterým lze vyjádřit váš pocit z básně. Takže máte tady, odesílám. Teď jsem to poslala technické podpoře, omlouvám se, takže odesílám pro všechny odkaz do té aplikace. Otevřete si to prosím v druhém okně počítače, anebo pokud jste na telefonu, tak je třeba povolit zvuk v levé části aplikace. Tak když všem se to nepodaří, tak to nevadí. Já jenom teď budu čekat, až se tam objeví ta slova. A taková didaktická poznámka k tomu je nezdílet s žáky tu obrazovku v tom okamžiku, kdy teprve ta slova posílají, protože by byl jeden ovlivněn těmi druhými. Takže já teď tadyhle to stopnu, to sdílení, abych se podívala, jak vypadá ten proces toho, jak ta slova odesíláte, a za chviličku, až tam bude těch slov více, tak s vámi ten obraz budu sdílet. Zase to slovo, které se objevuje nejčastěji, bude zvýrazněno tím největším písmem. Tak já myslím, že už teď mohu sdílet, takže opět mi dovolte jenom tadyhle několikrát kliknout na sdílení obrazovky a teď byste měli už vidět, jakým způsobem jste si s tím poradili. Největší slovo je smutek, pak je tam beznaděj, dospělost, deprese, marnost, ztráta i začátek, úzkost. Stále ještě se tam objevují další a další ta slova. Já vám teď ukážu, jakým způsobem si s tím poradili studenti. Tady je největší to slovo smutek. V tom studentském smutek se objevuje také a nejvíce se tam objevila úzkost, zmar, ztráta.
Takže to je slovní mrak. Ten, ta další aktivita, která rovněž je možná v tom, v téhleté aplikaci Mentimeter, je už ne slovní mrak, ale otevřená otázka, takzvaná open-ended question. Ono to tady není příliš vidět, takže já vám přečtu, který obraz na vás nejvíc zapůsobil. Žáci mají odpovědět vlastně vyjádřením toho obrazu. Objevuje se tady představa železné otáčející se židle, plesknutí masa o zem, jak kadeře padají na zem, železná židle, kabáty jako oběšenci, železná židle smějící se okolí, nikdo mu nepomohl, smích jako plesknutí masa o zem, učitel se zasměje, když kus masa, ten malý chlapec, obraz malého chlapce. Takže tady je odpověď popisem nějakého toho obrazu. A já bych vám k tomu chtěla říci, že tady dávám k nahlédnutí jednotlivé další interpretační otázky. A z hlediska té synchronní e-learningové konference je možné některé z následujících interpretačních otázek s žáky prodiskutovat v té hlavní místnosti konference a některé následně pak mohou dostat za úkol prodiskutovat třeba i ve skupinách dílčích, těch skupinových místnostech, protože my už teď víme, že je dobré rozdělovat žáky do těch oddělených skupin. Máte tady další interpretační otázky, proč děti nerady chodí k holiči, o čem jsme to vlastně četli, co byly postřiženy, jak je nějaká paralela mezi básní a Hrabalovou novelou, dokážete vysvětlit symboliku stříhání vlasů, proč básník neukazuje postřiženy jako něco vítaného, radostného, porovnejte vyjádření kadeře padaly k zemi a zmírali a vlasy padaly na zem. Je pro obsah textu důležitý i obraz železné židle. Jak vnímáte motiv zrcadla ve vztahu k motivu železné židle? Dokážete procítit a představit si, co chlapečkovi začalo? Tak to je postup při interpretaci. Já bych tady doporučila Mišíkovo zhudebnění Kainarovy básně žákům pustit až poté, co proběhne třeba ta recitace. A možná až i poté, co proběhne celá ta interpretační část, někdy na závěr, protože oni mohou porovnat, jak působí recitace a jak působí zhudebněná báseň. Že tam je nějaký rozdíl a na ten rozdíl je necháme samotné přijít. Další takovou aktivitou samozřejmě, kdy můžeme žáky aktivizovat, jsou sdílené tabule. Já bych poprosila teď, aby na tu sdílenou tabuli, kterou teď ukážu, tak pošlu vám na ní odkaz, kdyby se mohli přihlásit pouze ti z vás, jejichž příjmení začíná písmenem A až L, a protože nás tady opravdu velmi, velmi mnoho a já tady mám odkaz tedy na tu sdílenou tabuli, kde je experimentální poezie Christiana Morgensterna. Opět ji dávám do chatu. A buďte tak hodní, já budu pro ostatní tu tabuli jenom ukazovat a jenom sdílet a vás poprosím, kdybyste mohli na tu tabuli k těm jednotlivým novým názvům navrženým přírodě napsat tu přírodninu nebo toho živočicha, kterého tedy Josef Hiršal překládá, v překladu uvádí. Tak jak se píše, prosím vás, nepište tam tou tuškou, ale klikněte dole ve spodní části na to velké tiskací A a malé A. Je samozřejmé, že když se učíme pracovat s tou tabulí, tak nejdříve by asi měli žáci být poučeni o tom. Jinak velmi často se stane, že se maže navzájem práce jednoho a druhého. Když budete chtít něco vrátit, tak se to vrátí zpátky, když kliknete na tu šipku, která je druhá zleva v dolní části.
Tady v našem případě asi dva jste odpověděli stejně, nic se neděje, je to zcela v pořádku. Já jsem chtěla ukázat tady, že v tomto případě je tam jenom hra se slovy a můžete do toho zapojit několik žáků tady, když budete mít třeba celou třídu, ale nás je tady opravdu hodně, proto jsem tam pustila jenom některé z vás. Moc vám děkuji. Jste úžasní a vidíte, že tady, pokud někdo s tím třeba má více zkušeností, takže tadyhle ta práce jde velice dobře. Já pokud užíváte ty sdílené tabule, určitě víte, že je určitá důležitá důvěra mezi učitelem a žáky, protože to, co na tabuli napíší, je anonymní. Takže dříve, než začneme sdílené tabule užívat, je třeba děti nechat vyhrát s tou tabulí, protože často i studenti, kteří studují na vysoké škole, než se s tím seznámí, tak v té fázi seznamovací se objevují na těch tabulích třeba obrázky náhodně generovaných zvířátek nebo květin a podobně. Takže ta sdílená tabule je dobrý nástroj, ale musíme vědět, jestli si ji můžeme v určité fázi dovolit, anebo jestli je třeba nejdříve nechat děti vyhrát a pak teprve je k tomu pustit. Určitě je ta tabule dobrá pro brainstorming, protože tam máte možnost zapojit celou řadu žáků a každý z nich může napsat to, co ho napadne, když se řekne. Může to být v té evokační fázi, kdy zjišťujete taky třeba, co o tom pojmu žáci už vědí a je možné pak ty jednotlivé miskoncepty oddělovat od těch opravdových správných konceptů. Následující aktivita, kterou vám ukážu, je aktivita, která je lexikální. Já se pokusím ji najít. A ta lexikální aktivita, já ji hned otevřu chviličku, je staňte se tvůrci českých slov. Můžeme žákům ukázat toto, hned vám to otevřu. Takovou tu tabuli, callboard. A tam budou slova, která jsou. Tato tabule neexistuje, tak jsem měla špatný. Jsou tam, tak vidíte, tak nastává úplně první problém, že jsem si jednu tabuli, tady je to, už to mám. Staňte se tvůrci českých slov. Jsou tam slova, která jsou přejatá z angličtiny a naším úkolem nebo úkolem pro žáky je vymyslet některá ta slova, která by mohla fungovat v češtině, tak já vám zase dám odkaz do chatu a pokud jste si ještě někdo nevyzkoušeli tu, tak teď se pokuste vy z té druhé skupiny najít nějaký český ekvivalent pro slova, která tady máme v tom levém sloupci. Já do toho budu k tomu trošičku mluvit, protože lze předpokládat, že právě budou žáci používat k tomu převodu do té češtiny taková slova, jako používáte vy, ozeďbouch, mohlo by to být vozeďbouch, koloprkenko, holohlav, holohlavec, písňofilm, hrůzofilm. A všimněme si, že když máme tendenci nahrazovat ta slova českými slovy, tak používáme k tomu velmi často slovotvorný způsob kompozici, tedy skládání. A my bychom tady, když žáci taková slova napíší, tak bychom mohli to dát do souvislosti se snahami puristickými, například se snahou puristů v době národního obrození očistit jazyk od germanismů, které pronikly do jazyka konverzačního, ale vlastně byly vymycovány i internacionální termíny a vznikala slova, která sice mají české slovotvorné základy i afixy, ale po stránce významové i slovotvorné imitují řecké, latinské nebo německé vzory. Já teď uvedu zeměpis, geografia, vlastnoručně, eigenhändig, chvalořeč.
Můžeme shrnout, že tedy kompozice je typická třeba pro němčinu, ale pro češtinu je typické odvozování neboli derivace. No a ne vždy je nutné každé to slovo, které je přijaté, nahrazovat tím českým termínem. Teď bych vám ráda ukázala příklad využití té sdílené tabule při nácviku slohu. Já vám nejdříve ukážu jednotlivé ty tabule. Tohle je opět ta tabule Colbert. Je možné rozdělit žáky na několik skupin a na jednu tabuli se vejdou ty slohové etídy 4 žáků. Tak záleží na tom, kolik žáků máte ve třídě. Kdybyste jich měli 24, tak máte 6 tabulí. A já jsem tady vycházela z učebnice Mileny Fucimanové Sloh. Je to učebnice pro 6. až 9. ročník základních škol a pro příslušné ročníky víceletých gymnázií a pro střední školy. Tu učebnici považuji za velmi dobrou, protože ukazuje skutečně to, jak je možné slohu učit. V té učebnici je uvedeno 10 možností, jak lze začít vypravování. A ve vyučovací hodině si právě žáci mohou některé z těch uvedení do vypravování vyzkoušet. Takže se opravdu tomu slohu učí a učí se mu na základě analogie. V horní části tabule je vždycky ta ukázka jedné z možností, jak vypravování začít. A dále tu tabuli máme rozdělenou na 4 části. Takže tam je v té učebnici Mileny Fucimanové jedna z možností otevření děje líčením přírody. Toho roku bylo léto tak parné, že lidé chodili po ulicích jako mátohy a zdáli se být pokryti prachem. Prachem bylo pokryto i všechno ostatní. Květiny ztratily své původní barvy, růže, fialky i tulipány byly smutně šedivé, pokud vůbec ještě byly. To je ukázka z té učebnice a pak na základě analogie žáci nebo studenti mohou taková uvedení vytvářet. Prosím vás, tohle to není typický příklad ani žáka druhého stupně základní školy, ani toho žáka střední školy, ale tohle to jsme dělali se studenty. Takže pokud si teď říkáte, ale to by moji žáci takhle nenapsali, já věřím tomu, že někteří ano, ale opravdu musím se přiznat, že tady ten příklad z těch vašich typů škol nemám. Protože se ty texty těch žáků budou potom sdílet a budou se ukazovat zdařilé stylizace, i to, co je třeba východiskem pro nějakou úpravu nebo pro zlepšení stylizace. Klidně by žáci mohli pracovat pod nikem, pod přizdívkou, ale zase závisí na té důvěře, kterou mezi sebou máte, jestli je možné, že se domluvíte jenom vy a ten žák, jakou bude mít přezdívku, ostatní to nemusí vědět, ale vy to budete vědět jako dvojice. A druhá ta důvěra je v tom, že budete vědět, že do toho tomu jedinci nikdo nebude zasahovat. Má to svá samozřejmě omezení. Ale víte, co mě se na téhleté práci na sdílené tabuli hrozně líbí? Že učitel poprvé vlastně vidí i tu genezi toho, jak žák stylizuje. Vy to nezdílíte v tom okamžiku, kdy oni píšou, ale vy se na to můžete dívat a můžete zjistit, jak vlastně postupně ty větné celky vznikají, jak žák se vrací, něco maže, opravuje, nahrazuje něčím jiným. A je to úplně zcela nová možnost vidět ty jednotlivé žáky přímo v procesu tvorby. Je to vlastně dvojí vliv analogie. Je tam jednak ten vzorový text, který vidí nahoře, ale jednak na ně mohou působit i třeba texty, které píší ostatní na téže tabuli. Proto je zřejmě dobré, aby učitel vytvořil skupiny tak, aby v každé byl alespoň jeden dobrý stylista. Ty jednotlivé začátky vypravování se pak sdílí a společně se hodnotí a navrhují se případné opravy. Já vám tady ukážu, tohle je další typ otevření děje popisem a charakteristikou hlavní postavy. Tak když se na to podíváte, tak tam na začátku máte nějaký docela hezký úryvek a u toho žáka F je tady
Pan Morous byl přesně ten člověk, který dostával svému jménu. A dostáváme se k tomu, že vlastně teď se pracuje s těmi stylizacemi takovým tvůrčím způsobem. Čemu můžeme dostat? Něco dodržet, splnit nebo se s něčím úspěšně vyrovnat. Můžeme tady hned nechat žáky pracovat třeba s internetovou jazykovou příručkou, čili můžeme dostat letčemu, ale zrovna dostat jméno není úplně ideální a možná by někdo z nich věděl, co to znamená nomen omen, takže pan Morous byl přesně ten člověk, pro kterého platí nomen omen. Tak, já jsem teď poprosila některé z vás, kteří jste přišli dříve do té naší místnosti, abyste se přihlásili do té aplikace, kterou jsem chtěla ukázat, a je to finská aplikace, kterou najdete na adrese whiteboard.fi/, a teď, když jenom napíšete to whiteboard.fi, tak se vám objeví vstupní tabule, kde napíšete své jméno jako učitel, a to, co vy napíšete, tak můžete potom i sdílet jednotlivým žákům. Já jsem někoho z vás poprosila, aby tady vlastně dělal teď ty žáky. Nemůžeme zase to ukazovat na plném počtu vás, kteří tady jste. A já vám teď ukážu, jak tedy učitel může tadyhle ten vstupní text s ostatními sdílet. Tadyhle klikne na to push. Buď může s nimi sdílet všechny stránky prezentace, které tady má, anebo může sdílet jenom tadyhle tu stránku. A teď vy, kteří tady jste, tak nějakou dobu to trvá, ale vidíte, že už tady každému žákovi naskakují ty jednotlivé sdílené mé stránky. No a teď já můžu třeba poprosit vás, kteří to tam máte, jestli byste napsali jednu větu krátkou, velmi jednoduchou, jenom proto, abych mohla ukázat, jak to jde sdílet, která by byla začátkem nějakého vypravování a vycházela by z nějakého líčení přírody. Může to být úplná analogie, tady máme toho roku, bylo léto, tak parné, můžete si vybrat klidně jiné roční období, ale zkuste psát do té své tabule tak, abych já pak mohla ukázat, že se to dá s těmi ostatními sdílet, to, co napíšete. Já se jenom zeptám, pokud to nejde a nefunguje, tak jestli byste mohl si někdo zapnout ten mikrofon a říci, ne, nejde to, zádrhel, stal se nějaký zádrhel. Já už tady vidím, že někdo píše, tak dobře. To je jenom, abychom si ukázali, že tohle je možnost jiná než u toho callboardu, kde musíte dát jedno místo pro každého toho studenta, aby se tam vešli, a tady má každý vlastně tu svou tabuli. Takže já, jestli dovolíte, tak Lukáši, já vás budu sdílet, obloha se rozjasnila a slunce ukazovalo své první paprsky. Takže všechno to, co studenti tam napíší, tak s tím se dá potom pracovat tak, že se to sdílí. A můžete to, i když nebudete mít koupenou licenci, uložit ve formě PDF-ka. Ukládá se to tak, že tadyhle, jak máte to ozubené kolečko, tak je tady Save all whiteboards as PDF. Takže vy, když na to kliknete, tak máte všechny ty aktivity, které žáci v těch hodinách vytvořili, tak je máte uložené. Tak to by byla tahle ta úžasná tabule whiteboard. Samozřejmě, že to má krásné funkcionality, které ale jsou jenom pod licencí, takže například zpětnovazební prvky jsou dobré, ale jenom tehdy, když si tu licenci zakoupíte. Jednou z těch dalších tabulí, které se také využívají v tom synchronním e-learningu, je tabule
Jamboard. Já jsem tady pro vás vybrala ukázku z jazykového vyučování pro druhý stupeň základní školy. Je tady cvičení, které můžete vy žákům nazdílet předem normálně ve Wordu jako doplňovací cvičení, kde jsou bílá místa. Ta bílá místa chybějící jsou vždycky nějaké slovní druhy a používáme tady vrstvení. To znamená, že připravíme si tu tabuli tak, že máme tam zakryto to slovo, které mají žáci doplnit. Žáky necháme samostatně pracovat a potom v té kontrole, jako kdyby tohle byl nějaký text na interaktivní tabuli, tak ve fázi té kontroly pracujeme s tím textem takovým způsobem, že se ptáme, jak to doplnili a žáci potom čtou a my s tím pracujeme stylisticky. Takže asi tady doplní Harry se postavil před terárium a pozorně se nahada a teď tady může být. Podíval, zadíval, zahleděl a už se s tím dá pracovat. Jaký je rozdíl mezi podíval se a zadíval se? No to zadíval se, ta předpona za do toho vnáší asi určitý časový úsek. Je nějaký rozdíl mezi zadíval se a zahleděl se. Jedno z toho bude více knižní, více jako směřovat k té vyšší stylové vrstvě literární. Takže tadyhle je zahleděl. No a samozřejmě, že dobrá řešení jsou všechna, která neodporují logice té věci, ale je to příklad, jak lze v tomhle cvičení třeba propojit to vyučování o slovních druzích s tou výukou stylistickou. Tak v té tabuli Jamboard tady jsou docela hezké taky příklady práce s těmi jednotlivými lístečky. Tady můžete volit lísteček libovolné barvy. Ty lístečky, když se uloží, tak se objeví na té tabuli. Je to docela možno dobře využít k různým aktivitám. Já tady mám příklad, že žákům přehrajeme nějakou jazzovou skladbu a oni tu skladbu mají pojmenovat, takže těmi barevnými lístečky se to potom, ta tabule zaplní a následuje mluvený projev, kdy vlastně by měli zdůvodnit, proč tu hudební skladbu pojmenovali zrovna tímto způsobem. No a pak tady mám ty lístečky využité tady ke slovotvorbě a úkol zní seřadit ta slova tak za sebou do slovotvorného takového řetězce, aby bylo vidět, které slovo je pro které základovým. Takže nejdříve slovo železo. Železný je takový, který je ze železa. Železnice je dráha, která je železná. Železničář, člověk, který pracuje na železnici. Železničářský je ten, který se týká železničáře. Tady to může dělat jenom jeden, ale mohlo by se využít samozřejmě buď ta tabule whiteboard finská. A já bych vám ještě ráda ukázala, že používám docela ráda software k tabuli Smartboard, je to tedy software Smart Notebook. A tadyhle, když má škola zakoupenou licenci pro Smart Learning Suite, tak to znamená pro toho učitele, že kteroukoliv prezentaci, kterou si vytvoří v tom softwaru Smart Notebook, si tady v tom cloudu, v tom Smart Learning Suite může uložit a sdílet ji a změnit každou tu stránku na aktivitu. To znamená, když tam je cokoliv pohyblivého, tak to se dostane také tak ke studentovi a není to tedy tak, že demonstrujeme něco na jedné tabuli pro všechny žáky,
ale oni se dostanou dovnitř a každý z nich může s tím nějakým způsobem pracovat a nějak s tím zacházet. Takže já vám tady zrovna ukážu slovotvorbu, budou tady, tady je student progress, to znamená, že můžete ten úkol zadat i asynchronně, ale my jsme tohle dělali v synchronním e-learningu. Tady tohle jsou žáci nebo studenti, mohli si vybrat nějaká, nějaké tedy nicknamey, přezdívky. A když se podíváte, jakým způsobem si s tím poradili, tak tady zrovna u toho prvního úkolu, to byl ten úkol seřadit ta slova podle vzniku, tak tenhle to má od toho nejdelšího k tomu nejkratšímu. Na druhé stránce toho byl úkol potrhnout slova, která jsou základová. Takže když se podíváme tadyhle, tak vidíte, že učitel zjistí, jestli to ten žák má nebo nemá dobře. A třetí stránka byla vlastně doplnit tady ten, to slovotvorné hnízdo, nebo jak se tomu taky říká, slovní čeleď. A já jsem si tady zrovna vzala příklad té Elzy, kde je chyba, takže ten učitel může nějakým způsobem to okomentovat. Tady si vezme tedy to, ale a napíše tam třeba pozor nebo něco, nějaký spíš formativní, formativní hodnocení a poskytnout takhle zpětnou vazbu. Jo. Takže tohle je to, že zase vidíte, jak jednotlivci řeší nějaké úkoly a jde s tím pracovat i přímo, přímo v hodinách té toho synchronního e-learningu. Tak já se vrátím k té své prezentaci a dostáváme se teď k takové aktivitě, která je nácvik mluveného projevu. Já se zeptám, přestávám sdílet tedy tu svoji prezentaci a já vás, my vás teď rozdělíme do nějakých skupin. V každé té skupině bude vás tam třeba 10 a jeden z vás, já předpokládám, že se toho vždycky u vás někdo ujme, vyberete si jeden dopravní prostředek a máte přesvědčit ostatní o tom, že ten dopravní prostředek je ten nejlepší na celém světě. Řeknu vám nabídku. Auto, motocykl, kolo, kočár tažený koňmi, tramvaj, letadlo, trolejbus, autobus. Můžete si vymyslet cokoliv, ale v té skupině každý, aby přispěl nějakým argumentem, proč ten jeden prostředek je tím nejlepším na celém světě. Takže pozor, každá skupina jednoho mluvčího, jo? A argumenty, sbírejte argumenty. Za 5 minut se vrátíme do hlavní místnosti. Tak, já bych tadyhle dala slovo kolegovi Petrovi Minářovi, anebo jestli víte o tom, kdo byl ve vaší skupině mluvčím, jestli byste mohl zapnout mikrofon a jestli byste nám mohli říci, na čem jste se shodli. Já teda poprosím, protože jsme se dohodli, že to byla paní Lucie, tak jestli by z naší skupinky mluvila ona. Děkuju. Děkuju, výborně. Dobrý den, tady Lucie Štylerová. My jsme se v naší skupině s paní Renatou a Petrem domluvili na tom, že ideální dopravní prostředek by byla koloběžka, protože je skladná, ekologická, dělá hezký zadek, není těžké se na ní naučit jezdit, je cenově dostupná, nepadá se z ní tolik jako z kola, je moderní, tedy cool, technická údržba není náročná, dá se s ní dojet téměř na všechna místa, nebo na všechna místa a je ovladatelnější než kolo nebo jakýkoliv jiný dopravní prostředek. Omlouvám se, někdo mi tady zvoní. Výborně, úplně skvělé. Já jsem jenom na tom chtěla demonstrovat, že třeba tadyhle to shromažďování argumentů, zapisování si je v bodech na nějaké papírky, ale potom vlastně povídání o tom s tím
zásadním komunikačním přesvědčovacím, s tou základní komunikační přesvědčovací funkcí, že to je docela dobrá cesta, protože více lidí víc argumentů dá dohromady a pro ty žáky to může znamenat, že se naučí určité plynulosti a argumentační schopnosti. Takže jenom takový příklad, jak i rozvíjení mluvaného projevu je možné udělat v tom synchronním e-learningu. Takovou variantou, která je třeba náročnější, jsou barvy. Můžeme pracovat i s barvami a tam to potom znamená, že pracujeme s metaforičností, že ti studenti nebo žáci musí najít určité metafory, proč určitá barva je tou nejlepší barvou na celém světě. Tak, zbývá nám tak 8 minut na to, pokud máte nějaké dotazy. Já jsem se dívala mezi tím do chatu a jsem moc ráda, že za mě někteří kolegové tady odpovídali, pokud byly dotazy třeba k těm interaktivním tabulím, jako je Callboard. Jsem ráda, že se tady rozvinula i diskuze k té tabuli Whiteboard a kolegyně tady psala, že pracuje se 24 žáky. Tak jestli někdo ještě měl nějaký dotaz k tomu. U toho Callboardu je dobré, že stačí zaslat jenom odkaz žákům a můžete dát ten odkaz na sdílení, to znamená, že tam můžou i žáci zasahovat do té tabule a můžete jenom jim dát odkaz na to, že sledují to, co se na té tabuli děje. Tak to je k tomu Callboardu. Je velmi jednoduchý, ale je tam vždycky jenom jedna ta strana. U toho Jamboardu tak můžete udělat celou tu prezentaci, no a u toho Whiteboardu se mi jeví jako velice dobré to, že každý žák pracuje na té své tabuli. Je pravda, že byste potřebovali mít celou licenci, abyste měli všechny ty dokonalosti, které to umožňuje k dispozici, ale i tak si myslím, že to může velice pomoci. Tak pokud byste se chtěli něco zeptat, tak ještě si můžete třeba i zapnout ten mikrofon a třeba položit i otázku tímhletím způsobem. Jo, tady je Zoom, umožňuje dělit žáky do skupin. My používáme ještě Google Meet a ten Google Meet, pokud má škola zakoupenou licenci, tak má také rozdělování do skupin a funguje taky bezvadně. Jo, takže i ten Google Meet, ale znamená to určité licenční záležitosti, které tam jsou. Žáky lze dělit i v Teamsech. Tak. Dobře, děkuju. Nějaké další dotazy? Tady jo, u toho Google Meetu, když si nainstalujete rozšíření, myslím, že se dá najít ta cesta, jakým způsobem to udělat na YouTube, protože učitelé to často sdíleli i na těch sociálních sítích, třeba právě v té platformě Učitelé Plus nebo různě. Tak, odkaz na prezentaci nefunguje, je tady někomu funguje. Pokud by se vám, prosím vás, stalo, že jste se vám nepodařilo tu prezentaci stáhnout, tak klidně mi můžete napsat. Já ještě s vámi nakonec na závěr budu sdílet přece jenom svou prezentaci, protože na té poslední straně mám právě nějaké kontaktní údaje. Tak. Tak pokud byste neměli žádné dotazy, tak já vám poděkuji za tu účast na dnešním webináři. Jsem ráda, že jsme to zvládli. Já vám moc děkuji a mějte se moc hezky a držím vám palce, aby už ta situace byla lepší a lepší a lepší. Držte se, mějte se moc hezky.